já jsem Matěj a vítám u dalšího videa ze hry Minecraft. A dneska jsme na mapě, která se jmenuje Survival Island. Tady jsme se spawnuli, tady na tom bloku. Vlastně je to něco jako skyblock, akorát jsme tady takhle, nikde není nic vidět, jenom voda. Je to něco jako skyblock, no akorát, že tam neskáčem, nejsou tam jiný ostrovky, no. Tady máme tady máme čestku, pak tady máme anvil, baky s lavou, nářadí, saplingy, pak na jídlo, motiku tady máme, boumíly, tři postele a torčky. Tady dole je missions. To je nějaký baglí tamhle, yep. Tady je 1 až 8 missions, jednička. Byl ten hovit. Build house. Nic není. Takže první mission máme si postavit barák, tak si ho postavíme. Stavíme si pěkný baráček. Dáme si barák, že na něj nikdo nezapomeneme. Co jsou tady ty? Hovory ne. Ne, zrovna lávu nechci. Zrovna lávu ne. Potřebujeme. Tak, už máme máme o 1 navíc. Teď to až popadá, takže bychom mohli jít ještě. Jenom tady mi přijde divný. Tady je to hrozně málo, jakoby. To budeme muset mít celý jakoby postavený na cobblestonech, který budeme muset těžit. Co se mě se tím těžení zásadně nebaví. Nevím proč, ale zásadně nebaví. A jsou tady 3 postele, tak bychom mohli udělat, že budeme někdy hrát i třeba s my brother. S mým bratrem. To padá jak pomalu hrozně. Nejedli, padejte. Tady z toho spadnout jablíčko ani nemůže. Co já mám tak pocit. Hele, máme jich 7, máme o 2 víc. Tady si půjdeme dolů vytěžit nějaké stovny. Tady to je mine. Tady nic jakoby není, že jako připravený, aby jsme mohli. Jenom torčka, tady byla taky jenom torčka.
Teď si vytěžíme partech. Stounů. Protože můžeme a protože chceme a protože potřebujeme. Mám se, jestli v pozadí slyšíte televizi. Tak, tady tolik let z těch stounů by mohlo stačit. Ještě tady to vezmu a jdem nahoru. Ale musí stačit, to mi neříkejte. Tady si nějak nasměrovat tak, aby... Jo, teď jdu pořád nahoru, teď je to úplně rovně nahoru. Ne, nejde to úplně nahoru, je to vidět trošičku. Ale je to úplně minimálně. 38 koblů, jo. Tak. Tady to dáme po 3. Takhle to dáme po 3 a tady budou takhle 2 řady. Na řadama zase uděláme po 3. Počkej, 3, 1, 2, je. Jedna, 2, 3. Tady ten dirt nemusí stačit, zbytek pak využijeme nějako, aby prostě, tady to pak vyplníme okolo, aby kdyby nám to, ježišmarja.
máme iron. Pardon, já jsem dneska nějaký mimo a sám jsem mluvit, že tenhle let's play takovej, že já spíš jenom hraju a nic neříkám. Iron, ten se hodí, ten se vždycky hodí. Tak, to je všecko, kolik ho máme? 5. Tak už půjdeme na, ještě dotěžíme tady ten krumpáč a půjdeme nahoru. Ty stony se tady budou hodit všude. Ale už vejš kopat asi radši nebudou. Aby mi vypadla voda na mě, to by bylo nepříjemný, kdyby se pak... Tak 2 kopnutí a jsme na rozbitým chlumpáčem. To říkám. Takže máme, máme stack. Si uklidníme do čestý. Tak teď už vylezeme nahoru, asi to dám do čestky všechno a už to asi ukončíme. Táčíme 13 minut. Tak, to ještě bude stejně málo. Mám málo. Takže já už bych to pro tento díl ukončil. Bude to samozřejmě více dílů. A já se s váma loučím. Ahoj.